Ahoj, já jsem Počmaraná čtenářka a vítám vás u knižního povídání za srpen a září. Za tenhle ten měsíc tady mám 22 knížek, takže zase jdeme jako docela rovnou do toho. A jak tak na to koukám, tak docela i jako tlustých knížek. Že docela jako tenhle měsíc fakt šlo? No nic, jdeme na to. Takže první, co jsem přečetla, bylo Stínové eso od Amandy Foody. Tohle to upřímně, já když jsem to viděla v knihkupectví, tak mi to jako připomnělo Ace of Spades, což byla strašně skvělá knížka, která myslím si, že už snad vyšla i u nás, doufejme. Každopádně tohle to je něco úplně jiného, úplně jiný žánr, jiný námět, ale jako připomnělo mi to, že jo. No, tohle je o dívce, která vyrůstala se svojí matkou, asi jakože nevlastní matkou, ale prostě je to jediná matka, kterou ona znala. A ta matka vždycky byla taková jako hodně tajnůstkářská a vždycky odjížděla pryč do tohle z toho města hříchu, který nevím, jak se jmenuje. To bych možná měla vědět. No prostě New Reines, město hříchu. A takže vždycky tam jezdila kvůli něčemu, nikdy o tom té dceři nějak jako víc nevyprávěla. A potom se jednoho dne ztratí a dceři přijde dopis, že kdyby se nevrátila, tak je prostě mrtvá a ona jako se s tím má v podstatě smířit, hlavně ji nemá chodit hledat. No a co ta holka udělá? Jde jí hledat, že jo? Takže přijíždí do města hříchu jako naprostá naivní naninka, která prostě absolutně netuší, jako, jak funguje svět, protože doteďka vyrůstala v takový tý trošku jako vyšší vrstvě a je prostě zvyklá na slušný způsoby a na prostě určitý způsob chování a teďkon se dostává do města hříchu, kde prostě každý je kriminálník nějakým způsobem a o slušného člověka tam člověk prostě nezavadí. Takže ona je z toho ze začátku úplně v háji a vyhledá pomoc člověka, kterýho ta matka zmiňuje ve svých dopisech, kde vlastně on jí kdysi prokázal nějak, ona mu prokázala službu, takže on je jí teď zavázaný, takže by měl té dceři pomoct. Takže tihle z těch dva se spojí, aby společně našli tu matku, takže vlastně sledují různý stopy, chodí po tom městě a tak podobně. Jenomže shodou okolností tenhle ten maník je šéf místního gengu, jednoho ze tří jako těch hlavních gengů, co tam jsou. A sám má docela dost problémů, protože díky, no, kvůli svojí šéfce se dostal do určitý situace, kterou teď musí strašně nutně vyřešit a aby ji vyřešil, tak potřebuje peníze, takže tahle ta dívčina mu slíbí, že mu zaplatí, pokud společně tu matku najdou. No a prostě pouštějí se do pátrání, dostanou se do různých situací, do různých míst a ona se postupně teda docela jako slušně otrká, nicméně nakonec přijdou na to, co se teda vlastně stalo a děje a jak to celý vyřešit. Tohle, já si myslím, že to možná je i série, že to možná je jako první díl. Každopádně tohle zase prostě jako nebylo úplně pro mě. Za prvý je to YA, za druhý ta holka fakt byla úplně pitomá naninka na začátku, což mi úplně jako nebylo sympatický. Za třetí tam byla prostě spousta jako věcí, kde jsem se fakt divila, proč se to takhle děje. Protože ona tam přijede s tím, že tam zůstane až jakoby na celý léto, pokud to bude nezbytný, aby tu matku našla, ale její předpoklad je, že prostě ji najde během prvního týdne a potom společně odjedou. Potom se spřáhne tady s tím klukem a ten jí řekne OK, ale abys tady mohla jako zůstat, tak budeš potřebovat nějakou práci. A vezme jí za šéfkou kasína, pro kterou pracuje on. A ta šéfka kasína si ji zaváže nějakou v podstatě jako nezlomitelnou přísahou, takže ji teď jako může vlastně úplně ovládat. A prostě jako je to celý takový zvláštní. Nehledě na to, že teda je to zároveň trošičku jako možná fantasy svým způsobem, protože ty lidi tady mají jakoby nadání na věci a to nadání je vždycky nějakým způsobem spojený s jejich příjmením, takže třeba ona je Salta příjmením, takže by měla mít nadání na tanec. Potom má jako druhý jméno něco,
co je jakoby druhotný nadání, ale to může být u některých velice slabý, takže zrovna pro ní je to jako aritmetika, ale ona říká, že moc počítat jako neumí a tak podobně. Takže vlastně to první nadání vám dává prakticky až jako magickou moc v tom, co je to vaše nadání. Je to celý prostě takový jako zvláštní. Já tyhle ty způsoby moc jako nemám ráda, tenhle styl jako příběhů. A jako svým způsobem mi to připomínalo maličko třeba Šest bran, ale jenom vlastně tím prostředím a tím, že jsou tam ty gengy a že to jsou v podstatě všechno vlastně jenom děti a tak podobně, ale jinak je to úplně něco jiného a tohle prostě není toto ono, no. Takže nakonec dostala 3 hvězdičky z 5 a jestli to je série, tak v ní rozhodně nebudu pokračovat. Potom jsem si poslechla audioknížku My Oxford Year od Julie Whelan, asi Julie možná. Tohle bylo o slečně, která z Ameriky přijíždí do Oxfordu, aby tam na rok vlastně studovala literaturu. Mezitím, co pomáhá organizovat nějakou politickou kampaň nebo něco, jakože to má jako neplacenou stáž, kterou strašně moc jako chtěla, ale potom se jí naskytla ta příležitost jezdit do Oxfordu, takže se rozhodne, že to jako bude dělat obojí. Takže za začátku si tam tak jako užívá ten život a tak, a potom se tam seznámí s chlapcem a potom zjistí, že ten chlapec je jako velice fajn a potom se ukážou určitý komplikace a potom se z toho jako z takový prostě pitomoučký knížečky o tom, jak si užívá jako rok na vysoké škole v Anglii, a stane docela jako hluboký příběh. Nebudu vám říkat v jakém smyslu, ale jako stane, což mě příjemně překvapilo, protože jsem to fakt jako nečekala. A obecně prostě všichni ty lidi kolem ní, ti její přátelé, se kterými se tam seznámí a tak podobně, jsou strašně fajn, strašně vám jako přirostou k srdci a působí hodně reálně. Já jenom koukám do kuchyně, protože tam kocour chodí po ostrově a vypadá, že bude chtít skákat na linku, kam nesmí. Dina! Hej! Tam nesmíš. Tak, je hodně. Tak. Takže My Oxford Year bylo překvapivě dobrý, jakože fakt jsem tam tu druhou část té knížky vůbec nečekala, že bude takováhle. Možná to píšu v anotaci, já jako upřímně ani nevím, jak jsem na tuhle tu knížku narazila, na to, že jsem si tu anotaci vůbec někdy četla, nebo se mi prostě jenom líbil ten název a ta obálka a to hodnocení na Goodreads, takže jsem to prostě jako přihodila na seznam něčeho, co si jednou poslechnu. Každopádně 4 hvězdičky z 5. Tak. Potom jsem si dala na oddech něco zase kratšího, takže dalšího Gardnera, případně jistého novomanžela. Tohle z toho mám pocit, že bylo o tom, jak on se jako rozvedl v Mexiku a pak se oženil v Mexiku a pak se ukázalo, že ve státech to manželství není jako legálně rozvedený a tudíž to druhý nemůže legálně existovat a celý se to strašně zkomplikovalo a pak někdo umře a pak se to zkomplikuje ještě víc. Každopádně tohle byl jeden z těch lepších Gardnerů a tenhle dostal 4 hvězdičky z 5. Tak. Potom jsme měli další audioknížku a to byla Marriage on Madison Avenue od Lauren Lane. Tohle z toho je první ze série. Já mám zase plný nos chlupu. Jsem se mazlila s kocourama, než jsem začala natáčet a neměla jsem to dělat. Tohle z toho je ze série a nevím, jak moc ta série bude navazovat, protože přece jenom je to dospělá romantiárna, takže si myslím, že možná tam bude zase nějaká ta postava tady z toho, která bude prožívat celý svůj vlastní příběh. Dino! Ne! No ne! Nekoukej na mě tak! Tak je hodný. Už zase byl nakročený, že bude přeskakovat na linku. Takže tohle bylo o ženě, která pracuje jako influencerka. Nevím, prostě se živí tím, že je influencerka.
A je docela úspěšná, ale má jeden takový veliký problém a to je, že vlastně za celou tu svoji kariéru neměla žádný vážný vztah, neměla nic, co by mohla nějakým způsobem použít v tom svým influencerství a samozřejmě lidi si toho všimli a začali v určitých médiích prostě probírat, jestli je teda jako lesbička a nechce, aby o tom lidi věděli, nebo jako co je s ním v nepořádku, jak to, že prostě neměla nikdy žádného chlapa. A tak si začne říkat, že by bylo fajn mít nějaký vztah, čistě aby mohla jako to použít ve své kariéře. A zároveň její kamarád, který ho zná prostě od dětství a vždycky byli nejlepší kamarádi, ale nikdy mezi nima nebyly žádný prostě city, žádný prostě pokusy sexuální a tak podobně. A tak tenhle ten kamarád si zrovna taky říká, že by se hodilo, kdyby měl nějakou partnerku, protože jeho matka se ho neustále snaží s někým seznámit. Takže tihle dva se dohodnou, že se falešně zasnoubí, tak aby ona to mohla oznámit na svých stránkách a zároveň on to mohl říct svojí rodině, aby prostě jim vlastně všichni dali pokoj. No a zasnoubí se, začnou plánovat svatbu, ona všechno tohle používá právě na těch svých sociálních médiích a sociálních sítích se říká, že jo, to je jedno. A postupně tím, jak spolu tráví víc a víc času a dělají prostě na veřejnosti, jako že jsou strašně zasnoubený, tak samozřejmě tam přeskočí nějaká ta jiskřička, že jo. A tohle to bylo strašně fajn, strašně dobře se to poslouchalo, bylo to fakt takový jako odpočinkový, milý a hned jsem si založila další ty knížky z té série, protože prostě až na to budu mít náladu, tak budu aspoň vědět zase do čeho jdu stylově a tak. Tohle to bylo prostě takový jako dobrý, no. 4 hvězdičky z 5. Tak, potom jsem si přečetla Poslední dny Jacka Sparkse od Jasona Arnopa. Tohle to si myslím, že zrovna není jedna z těch, co jsem kupovala na Dobrovským v rámci jako výprodeje hororů, ale tohle to je normálně regulární horor. Jako u toho jsem se fakt chvílema trošku bála. Jenom trošku naštěstí. Jinak bych to musela přestat číst, ale i tak. Takže tohle je o Jacku Sparksovi, který vlastně je asi teoretický novinář, spisovatel. A on vlastně za svou kariéru napsal několik knih, které byly různým způsobem kontroverzní, jako třeba Jack Sparks na drogách, kde postupně zkoušel všechny možné drogy, až jim teda propad a musel jít na odvykačku. A tak podobně. No a teďkon se rozhodl, že napíše knížku Jack Sparks a nadpřirozeno, kde on, jakožto člověk, který nevěří na duchy, nevěří na nadpřirozeno, nevěří na nic tohohle z toho, tak vlastně bude jezdit na všechny tyhle ty jako strašidelné místa a zkusí zažít všechny takové ty jako tradiční strašidelné věci a uvidí, jestli ho to přesvědčí, že nějaký nadpřirozeno skutečně existuje. Takže se zúčastní exorcismu někde v malinký vesničce v Itálii, kde zažije jako velice zvláštní věci, ale on, protože tomu nechce samozřejmě věřit, tak si pořád jako říká, wow, to byla skvělá show, no to už zacházejí možná trošku daleko, ale wow, to je teda fakt zajímavý, možná se jim to trošku vyplo z rukou. No a potom odjede, nic moc si o tom nemyslí a v jeho životě se začnou dít čím dál divnější věci, on začne trošičku víc jako pátrat po dalších strašidelných příležitostech a nakonec je ten jeho život tak totálně v háji, že možná si začne říkat, že to nadpřirozeno možná přece jenom existuje. Možná. Tohle to bylo super. Jakože fakt mě to strašně bavilo. Je fakt, že ten konec byl takovej trošku zvláštní. Jakože bych byla radši, kdyby to skončilo jinak, ale upřímně nevím jak. To je ten problém. Jakože tohle to vím, že mi k tomu úplně 100% nesedlo, ale zároveň nevím, co bych chtěla, aby tam bylo místo toho, takže nemůžu si úplně moc stěžovat. Každopádně tohle byla rozhodně jízda, bylo to napínavý, bylo to zajímavý, bylo to místy fakt strašidelný, a, nebo aspoň pro mě. A jako velice, velice jsem si to užila na to, že to zase byla jedna z těch knížek, který prostě jsem si koupila asi za 30 korun na Dobrovským, protože prostě výprodej. A jako tahle se mi fakt velice mile překvapila. A nenechte se jako odradit tou obálkou, ona vypadá úplně stupidně, ale tohle je fakt jako dobrý prostě démonický horor, no. Já nevím, jak jinak to popsat.
Každopádně 4 hvězdičky z 5. Tak. Pak jsem chtěla něco zase trošičku jako z jiného soudku, takže jsem sáhla po Klubu knihomolských srdcí od Lucy Powery. Tohle bylo příšerný, nečtěte to, zahoďte to a buďte rádi, že jsem vás od toho varovala. To je jenom tak jako na úvod. Každopádně. Co už si nedá pokoj. Klub knihomolských srdcí je o dívčině, která vlastně se stěhuje spolu se svými rodiči z jejich městečka k babičce a protože rodiče ještě balí dům, tak ona na léto odjede k té babičce nejdřív sama a protože už tam teďkon bude bydlet, tak by si tam asi měla udělat nějaký kamarády, ne tak jako když tam jezdila jenom na návštěvy. A zrovna, když jde do knihovny, tak tam ve svojí oblíbené knížce najde letáček, kde je pozvánka do čtenářského klubu, kde prostě budou jako teenageři, že jo, probírat svoje oblíbené knížky, navrhovat další knížky, které by si měli přečíst a tak podobně, klasická, že jo. Takže ona, ačkoliv je velice, velice, velice nejistá, nesebevědomá, má fakt jako úzkosti prostě s lidí, má fakt problémy normálně mluvit s lidma, tak jí babička v podstatě přemluví, aby se tohle z toho zúčastnila, takže ona tam přijde a zjistí, že ten klub je skupinka, mám pocit, čtyř kamarádů, kteří se znají už prostě od školky a ona je tam vlastně jediný nováček, takže jí to ze začátku přijde trošku divný, každopádně postupně mezi ně všechny zapadne. Jediný problém je, že jí pořád ještě píše holka z toho předchozího města, která se nejdřív tvářila jako její děsná kamarádka a potom jí začala šikanovat a teď jí v podstatě pořád šikanuje, akorát teď už jenom po SMS-kách a vyhrožuje jí, že prostě pokud jí zablokuje, takže řekne prostě jejím rodičům, že to ona šikanuje jí, takže prostě bla bla bla. Je to celý děsně jako komplikovaný. A samozřejmě potom tam přeskočí nějaká jiskra mezi ní a jedním z těch chlapců z toho klubu a zažijou nějaký dobrodružství a zažijou nějaký jako problémy mezi sebou a je to velice, velice, velice typická YA romantiárna. A až na to, že tahle je hrozná, protože prostě ty postavy, upřímně mě, jako tam nebyl sympatický ani jeden z nich, možná ten jeden chlapec, co ale nebyl ten, do kterého se zamilovala, takže jako smůla. A já nevím, prostě všechny ty její jako úzkosti a nejistoty a tohle z toho mně tam přišlo spíš jako otravný, protože fakt k tomu neměla důvod. Její chování absolutně nedávalo smysl, její prostě lhaní o věcech a tak absolutně nedávalo smysl, kdyby se chovala normálně, tak celý tenhle ten příběh se vůbec nemusel stát a celá ta komplikace a hádka a všechno tohle to na konci prostě jsme si mohli odpustit, ale to by potom jako nemělo smysl psát knížku, že jo. Jinak ta autorka je youtuberka. Já jsem viděla pár jejich videí a ty mě taky nebavily. Takže asi to není úplně můj styl, tahle ta paní. Každopádně 2 hvězdičky z 5. A nečtěte to, fakt ne, nemá to cenu. Jinak kdybyste jako tady slyšeli podivné zvuky, tak dneska pro změnu přítel si šel pro jistotu lehnout do vedlejší místnosti, aby mě tady nerušil od natáčení, tak se kočky rozhodnou, že prostě budou dělat psí kusy. Možná kočičí kusy, já nevím. Další, co jsem přečetla, je Počítání hvězd od Mary Robinette Koval. Tohle já jsem vlastně četla jako e-knížku, takže tohle je úplně totálně nepolíbená kopie. Nicméně, je to o alternativní historii, kdy někdy v 50. letech spadne na zem meteorit někam do oceánu a ačkoliv nedopad nikam jakoby na zem samotnou, že na žádný město nebo tak, člověk by si řekl, že tím pádem to vlastně dopadlo dobře, tak to tak vůbec není, protože ten samotný pád a následky, že jo, tam způsobily tsunami a já nevím co všechno, nějaký výbuch, nějaký prostě likvidaci v okruhu mnoha, mnoha, mnoha kilometrů od toho samotného dopadu. No a potom následky toho dopadu znamenají, že nejdřív bude na Zemi doba ledová,
velice krátká, a potom se začne oteplovat, a to takým způsobem, že se za pár let budou vařit oceány. Takže by lidi měli najít urychleně nějaký způsob, jak se vlastně ze země dostat, protože jinak nepřežijou. A my sledujeme mladý manželský pár, kteří se vlastně zrovna nedávno vzali, a oba dva jsou součástí jakoby letectva. On je inženýr, a který je schopný spolupracovat na vesmírném programu, a ona byla vlastně za války pilotka. Má nalítáno strašně moc kilometrů a bůh ví čeho. A zároveň je výpočtářka, dokáže prostě naprosto šílený výpočty dělat totálně z hlavy. Takže oba dva jsou samozřejmě okamžitě zapojení do nového vesmírného programu, kdy se teda lidstvo bude snažit o kolonizaci vesmíru. A my to sledujeme v téhle době, v těch 50. 60. letech, z pohledu vlastně ženy, která je tady v tom odvětví braná jako ozdoba svého manžela a ne jako někdo schopný jakkoliv pomoct, ačkoliv ví, že je ta výpočtářka, tak prostě ji vůbec neberou nějakým způsobem vážně. Ona navíc trpí s úzkostma, když má mluvit před lidma, takže ještě navíc, když už má něco prezentovat, tak s tím má strašný jako problém. No, jenomže se stane, že ona se začne vlastně velice zasazovat o to, aby byly do vesmíru puštěny i ženy, protože do té doby samozřejmě astronauti byli jenom muži, ale pokud hodláme vesmír kolonizovat, tak bude potřeba tam mít i ženský. A samozřejmě ona by chtěla být jednou z těchhle z těch žen. Takže bojuje za to, aby prostě se všechny tyhle ty hrozný pravidla jako upravily, aby lidi začali přemýšlet trošku jako hlavou, a zároveň řeší i otázku rasismu, protože když už se rozhodnou, že teda pustí do vesmíru ženy, tak tam stejně pořád nepustí žádný černochy, protože prostě nesplňují požadavky, že jo, když už jako se vypíše nějaký výběrový řízení a tak. Takže tyhle ty dvě velký témata se tam řeší na pozadí toho, že teda bude konec světa a že všichni tyhle ty lidi, kteří by za normálních okolností měli ještě desítky let, aby se dostali prostě do situace, kdy budou jako respektovat ženy a kdy bude nějaká emancipace a kdy nebude rasismus takový, jaký tam tehdy byl, tak najednou se to všechno musí strašně urychlit, protože prostě jde o přežití celého lidstva. Tahle ta knížka je fakt jako skvělá. Mě neskutečně bavila, četla se úplně strašně vynikajícně. A já jsem se od toho nechtěla nechávat odtrhnout, bohužel jsem musela, takže mi nakonec trvalo poměrně dlouho ji přečíst, ale byla naprosto úžasná. A já jako fakt vám ji můžu jenom doporučit. Je to v podstatě post-apo, zároveň je to prostě feminismus a rasismus a letectví a cesty do vesmíru, a prostě je to úplně skvělý. Jako fakt, tam je všechno a je to skvělý. Pět hvězdiček z pěti, rozhodně jedna jako z nejlepších knížek, co jsem za tenhle měsíc přečetla. Tak já se jenom napiju, protože nějak vyschlo v krku. Jsou nám se z té skleničky zase ty chlupy. Ach jo. Tak, a pokračujeme dál. Další, co jsem přečetla, bylo Ztracení od Anity Frank. Tohle je taky horor. A je to docela takový ten klasický strašidelný dům v podstatě, kdy naše hlavní hrdinka se vzpamatovává ze smrti svého snubího duha? Pardon. Vidím přesně takhle uprostu to okno, jenom jednu duhu. Nevím, kde je ta druhá. Takže, Ztracení. Vzpamatovává se ze smrti svého snoubence a vlastně je to taky těsně po válce, takže on samozřejmě zemřel během války, ona dělala zdravotní sestru a byla vlastně u toho, když on zemřel docela jako ošklivou smrtí. Každopádně teď už je teda zpátky doma a trpí hroznýma depresema, není vůbec schopná jakkoliv fungovat. A tak se rozhodnou, že by bylo prospěšný, kdyby jela navštívit svoji sestru, která bydlí vlastně na venkově s rodinou svého manžela, takže se svojí tchýní, na jejich obrovském rodinném sídle, a teďkon je ještě navíc těhotná.
po tom, co už předtím několikrát potratila, tak teď konečně to vypadá, že by mohla být úspěšná v donošení dítěte. Každopádně ona prostě je taky velice taková jako úzkostlivá a vyděšená a pořád prostě má nějaký problém. Takže se rozhodnou, že když bude mít na blízku svoji sestru, tak jí to jako víc uklidní a bude v pohodě a prostě bude to všechno fajn. Protože ten manžel vlastně je většinou v Londýně, kde pracuje, a kvůli bezpečnosti po válce a tak, že jo, tak prostě nechce, aby ta manželka tam byla s ním, takže ona je na tom rodinném sídle. No, sestra tam přijíždí a zjišťuje, že tahle ta, kterou my sledujeme, se jmenuje Stella. A ta těhotná sestra je Madeleine. Takže Stella, když tam přijíždí, tak zjišťuje, že Madeleine fakt na tom jako není dobře, že je pohublá, je prostě bledá, vypadá, že jako prakticky vůbec nespí. No a ona jí vůbec nechce říct jako proč nebo o co se jedná. Postupně se ukáže, že Madeleine má pocit, že v tom domě straší, ale nikdo jiný zjevně projevy toho strašení nevidí a neslyší. Nikdo prostě jí to nechce věřit, takže ta tchýně spolu se svojí společnicí a vlastně s nějakou hospodyní a tak podobně, který vlastně jsou v tom domě celý svůj život všichni, tak se jí akorát vysmívají a jsou na ní jako fakt docela hnusný a tak. Takže ona to řekne nakonec teda Stelle. Stella říká, že jako ona ale si taky ničeho nevšimla až do další noci, kdy zaslechne dětský pláč. Když v tom domě žádný dítě není. No a postupně se začnou dít další a další věci. Stella zjišťuje, že skutečně v tom domě straší, ale nikdo jiný jim to nechce věřit. Takže se rozhodnou, že sami vypátrají, co se v tom domě sakra stalo a co za ducha by tam teda mohlo strašit, aby se ho případně mohli zbavit. Začnou odhalovat rodinné tajemství, začne se to komplikovat až do událostí, které byly velice, velice dramatický. Tohle to bylo strašně fajn. Bylo to místy trošičku strašidelný, nic jako extra, zhruba jako Darcy Coates. Jo, takový ten styl, že jako jo, občas vás možná trošku zamrazí. Ale jinak nic hroznýho. Každopádně celou dobu to bylo napínavý, bylo to zajímavý. Mělo to teda trošku pomalejší rozjezd, protože jsme nejdřív museli poznat Stellu a to, jak ona jako je v háji po smrti toho snoubence a tak podobně a celou tu její situaci, než jsme se dostali do toho domu a potom ještě nějakou dobu v tom domě trvalo, než si Stella všimla toho, že tam straší a mohla začít jako něco dělat. Takže ten rozjezd byl trošku pomalejší, ale celá druhá půlka knížky to jako velice, velice dobře vynahradila. Takže tohle to zase můžu jedině doporučit a teda upřímně ta obálka je naprosto nádherná. Jako, jo, už kvůli té obálce byste si to měli koupit. 4 hvězdičky z 5. Tak, další, co jsem si poslechla, bylo The Paris Apartment od Lucy Foley. Tohle je thriller a byl doporučovaný jako velice vhodný pro fanoušky Lock Every Door, Zamkni poslední dveře, myslím se to jmenuje česky, od Rileyho Sagera, protože prostě je to jako podobný styl a tak podobně. Takže jsem na to byla zvědavá, že jo, chtěla jsem to zkusit, protože Lock Every Door se mi strašně moc líbilo. No, tohle bylo slabší. Tohle rozhodně vám doporučit nemůžu, alespoň ne v porovnání jako se Sagerem. Protože tohle z toho bylo to o dívce, která vlastně přišla o práci nebo co a jede do Paříže za svým bratrem, u kterého má nějakou dobu bydlet, než se zase postaví na vlastní nohy. Jenomže ona tam dojede a bratr není nikde k nalezení, takže ona se v podstatě vloupe do toho bytu a když už tam je, tak se začne všímat, že to vypadá, jako by ten bratr ale nikam neodjel, nebo prostě, nevím, prostě jako, že by tam měl bejt, ale není tam. A zároveň ona se mu nemůže prostě dovolat, on neodpovídá na e-maily, prostě je totálně se po něm slehla zem. Takže ona jako absolutně neví, co má dělat. Samozřejmě začne pátrat, začne zjišťovat, začne se vyptávat ostatních lidí v tom domě. A postupně si uvědomí, že na těch lidech v tom domě je možná něco jako divného.
a že možná to není tak, jak se úplně jako zdá a začne zjišťovat, že jsou tam jako určitý věci. No prostě klasický thriller, že jo. Tohle bylo psaný tím stylem, že jsme vlastně přeskakovali po těch jednotlivých postavách, které v tom domě žijou, a to včetně teda domovnice a potom ty jednotliví obyvatelé. A já nevím, kolik by tu tam jako bylo, kolik lidí to bylo přesně. Bylo jich pár, ne nějak jako strašně moc. A jedna z nich mě ale neskutečně rozčilovala. Tím způsobem, jakým byla namluvená, jakože možná, kdybych to četla normálně, tak by mě to tak nerozčilovalo, ale to, jak byla namluvená, bylo úplně hrozný. Protože to byla jako mladá dívka, taková taky jako blbka. A jmenovala se Mimi. A prostě ta herečka to vždycky mluvila jako Mimi! Prostě to bylo hrozný. Tyhle z ty kapitoly je naprosto rozčilovaly. Jenomže to bylo samozřejmě důležité, takže se to nemohla jako jen tak přeskočit. Jinak jako jo, bylo to fajn, poslouchalo se to dobře, ale upřímně celý to jako rozuzlení a to vysvětlení celý té záhady bylo tak naprosto stupidní, že mě to úplně zkazilo celou tu knížku do té doby. Jakože jo, občas něco bylo dobrý a možná kdyby to jako pokračovalo v tom stylu, tak by to jako bylo dobrý, ale ne. Takže 3 hvězdičky z 5 a upřímně jako nijak extra vám to nedoporučuju. Tak, další, co jsem si přečetla, bylo 28 Summers od Ellen Hildebrand. Tohle je o 2 lidech, kteří se skoro 30 let, 28 let doslova, a vždycky na jeden víkend v roce setkají u vlastně té dívky v její takový chajdě. Jako on je to dům, ale je to chajda. A stráví tam víkend plný vášně, plný lásky, až do doby, než on se zase zbalí a odejde za svojí manželkou. Případně ona odejde za svým přítelem, protože za těch 28 let on je ženatej celou dobu, dokonce si pořídí i nějaký to dítě. Ona má občas nějaký vztah, dokonce si pořídí i nějaký to dítě. A ona teda neměla nikdy žádný jako velice jako dlouhodobý trvalý vztah, protože pořád čekala na něj, ale on byl rozhodně jako ženatej. A tahle ta knížka se vám snaží jako říct, že je to děsně romantický, že takhle jako spolu každý to léto, že jo, každý ten jeden víkend v tom létě prostě jako se vídali, a protože prostě láska hory přenáší. Až na to, že tady jako nebyl žádný dobrý důvod, proč by nemohli být spolu už od začátku. Kromě toho, že ze začátku by to třeba byl jako vztah na dálku a někdo by se musel vzdát toho, kde a jak bydlí. Protože ona bydlí vlastně právě v té chajdě na Nantucketu, kterou zdědila po nějaký svojí pratetě. A on bydlí a dělá velikou kariéru v DCčku. No a jako ten první víkend oni prostě zjistí, že jsou k sobě velice přitahováni, že prostě se mají rádi, že je to jako fajn. A ona řekne, že ale vztahy na dálku nefungují. A že on se teda má vrátit prostě za rok a můžou to takhle jako spolu táhnout. V té době jsou oba svobodní, takže jako OK. Jenomže potom prostě on se vrátí dohromady, se dá zpátky se svojí přítelkyní, se kterou prostě už byli předtím mnoho, mnoho let, jenom se pořád jako rozcházeli. A pak už teda spolu zůstanou a pak se vezmou a oni to pořád takhle jako táhnou a lžou všem lidem kolem sebe. A já nevím, jako co se mi na té knížce mělo líbit. Protože jako napsaná byla fajn, ale celý ten příběh je prostě hroznej. Protože já nemůžu fandit těmhle s těm dvěma lidem, kteří lžou všem kolem sebe a podvádí svoje partnery, jenom aby prostě mohli vždycky na jeden víkend být jako spolu. Tomu nemůžete fandit, prostě to není ten příběh, který byste měli sledovat. Měli byste sledovat to manželství a to, jak tam prostě bojujou o to, aby spolu zůstali, ačkoliv prostě se pořád hádají, nebo já nevím. Ale rozhodně ne. Tyhle si dva, kteří prostě dělají špatnou věc. Doslova.
pořád. Jinak jako by ta knížka byla fajn, ty postavy a všechny i vedlejší postavy byly velice dobře napsané, fakt to působilo hodně reálně, bylo to hodně takový jako pomalý, ale dobře prostě promyšlený a dobře prožitý, že prostě fakt jako jste tam byli s nima v té knížce, takže to bylo všechno super, ta paní rozhodně umí psát, jenom si musí vybrat lepší námět, protože tohle fakt byl strašně pitomej námět. A jako já jsem to teoreticky věděla, protože jsem samozřejmě četla anotaci, když jsem tu knížku zkoumala, ale nějak mi asi nedošlo, že to bude takhle, protože prostě to je hrozný. Svým způsobem. Je to hrozný. Prostě tohle není OK. Nevím, no. Prostě. Nehledě na to, že to bylo psané tak jako divně, že vlastně tam se střídaly pohledy jí a jeho, až na to, že potom tam jednu dobu nebyl on, ale jeho manželka, která ještě navíc celou dobu byla popisovaná jako jak strašně ho zanedbává a potom i tu dceru, protože prostě si jde za svou politickou kariéru a to je jediný, na čem jí záleží. A jak je prostě vlastně hrozná, protože je prostě strašný workoholik a na všechno jako kašle. A jako to se mi taky nelíbilo, protože můžete tu manželku očerňovat, jak chcete, ale prostě on si ji vzal, věděl, jaká je a pokud s ní být nechtěl, tak se s ní mohl zase rozvést, nebo se s ní vůbec jako nebrat, že jo, protože on si ji původně ani nechtěl vzít. A prostě jako nemuselo se to vůbec takhle stát, že jo, takže to, že ona popisuje tu manželku jako úplně hroznou manželku, ničemu jako nepomůže, pořád to není v pořádku, že jí prostě celou dobu podváděl. 28 let v kuse. Prostě ne. Jinak další zvláštní věc je, že tady ta knížka, když se na ní podíváte zezadu, tak tady velice jasně píšou, že to je příběh Alice a Toma. Jo, vidíte to tam? Alice a Tom. Ten příběh, jak je popsaný vzadu, je tato ta knížka. Ale ty hlavní postavy se nemenou Alice a nemenujou se Tom. On je Jack, ona je, já ani nevím, jak ona je, Mallory, jo. Když jsem jako četla tu anotaci na Goodreads, na databázi knih, protože tohle vyšlo i česky, nebo prostě náhodně někde na netu, tak je tam Mallory a je tam Jack. Ale na té vytištěné kopii je Alice a Tom. Z nějakého důvodu. Což je jako zvláštní a nikdy jsem se s tím upřímně nesetkala. Každopádně to mě tak jako pobavilo. Protože kdyby tam byla prostě úplně jiná anotace, tak řeknu OK, prostě dali tam anotaci z jiný knížky. Ale ten příběh sedí. Ten příběh dává smysl s tím, co to je za knížku. Jenom ty jména dali špatně. Každopádně tohle dostalo 2 hvězdičky z 5, protože ačkoliv to bylo dobře napsaný, tak ten příběh byl prostě hrozný a já tomu nemůžu dát víc. Ale možná se podívám po dalších knížkách téhle autorky, jestli budou mít lepší námět, protože jako její způsob psaní se mi líbil. Jenom ten námět je hrozný. Tak. Další audioknížka, kterou jsem poslechla, bylo We Are Not Like Them od Christine Pride a Joe Piazza. Nevím, jestli Joe Piazza je žena nebo muž. Protože je to jenom jako jo, Piazza. Takže asi možná žena, nevím. Každopádně, tohle je o dvou kamarádkách. Jedna je černoška, jedna je běloška. A ta běloška má za muže policajta. A tenhle ten policajt se přimotá k situaci, kdy jeho partner postřelí černocha, který nebyl z ničeho vinej a nebyl ozbrojenej, nebyl nic. Prostě taková ta klasická situace, která se v Americe děje docela jako bohužel běžně. No a ta černoška, ta kamarádka pracuje jako novinářka, jako moderátorka a samozřejmě tohle je jeden z těch velkých případů, kdy ta její televizní stanice nebo co jí prostě nasazuje a chce, aby dělala ty rozhovory a chce, aby prostě ona byla tou tváří, která o tom bude mluvit, protože prostě se jim to hodí, že jo. No, jenomže manžel té druhé kamarádky, té běložky,
je teď obviněný z toho, že teda byl součástí vraždy, že jo? Což není úplně jako OK, protože přijde o práci, možná skončí ve vězení a samozřejmě ta kamarádka to velice prožívá. Takže to vlastně rozdělí tyhle ty dvě kamarádky a my sledujeme, jak to ovlivňuje jejich životy, jak to ovlivňuje jejich vztahy a prostě co se jako stane s tím jejich přátelstvím, když vlastně každá stojí na jiný straně barikády v tomhle tom způsobu. Protože samozřejmě ta, která má za manžela toho policajta, ač je jí líto, že tenhle ten chlapec byl zastřelený, i když nic neudělal, protože on nakonec zemře v té nemocnici, tak samozřejmě ona to řeší z toho pohledu, že její manžel je obviněný za něco, za co vlastně nemohl, protože střílel ten jeho partner a teďkon prostě se to s ním poveze a bude mu to prostě ničit život. Ale i když jako soucítí s tím chlapcem, tak prostě pro ní je ta hlavní věc to, jaký to má dopad na jejího manžela, samozřejmě. A ta druhá zase samozřejmě řeší to, že prostě bílí policajti postřelili nevinnýho černocha jen tak, protože prostě měli pocit, že je možná ozbrojený. Takže ta situace je velice vyhrocená, je to velice jako zajímavě dobře napsaný. Bohužel už jsem četla lepší knížky s podobným tématem, ne úplně jakoby takhle rozestavěný, jakože policajt a novinářka a prostě tábory proti sobě. Ale jako tyhle si témata prostě rasismu a policejních zákroků proti černochům a tak podobně, jako to je v mnoha různých knížkách z mnoha různých úhlů pohledů a tohle to byla jedna z těch spíš jako slabších, takže jsem jí dala 3 hvězdičky, ale jako bylo to fajn, rozhodně se to dobře poslouchalo a co se týče tohle z toho tématu, tak to rozhodně bylo zajímavý. Tak, potom už začalo bingo naše thrillerový, takže už jsme v září. A já jsem začala knížkou Hra na lháře od Ruth Ware. Tohle je o 4 kamarádkách, který na střední škole spolu hráli hru na lháře, což znamená, že prostě lhali všem, ve všem, o všem prostě pořád, a teda kromě sebe navzájem. A bodovali si různý jako úspěchy toho, jak se jim povedlo někoho nachytat nebo tak. A prostě byla to takový jejich jako způsob zábavy. No a teďkon po mnoha a mnoha letech, kdy se vlastně vůbec nevídali, je jedna ta kamarádka svolá zpátky do místa, kde oni chodili do školy, kde ona stále teda žije. A to proto, že se v mokřinách kolem té školy a toho jejího domu našla mrtvola. A tyhle ty 4 kamarádky zřejmě s tím mají něco společného někdy, kdysi dávno, když na té škole byly. A tak se prostě pomalu dozvídáme různé jako věci z jejich minulosti a z toho pobytu v té škole a co se vlastně tehdy stalo. A postupně se odkrývá, co a jak a proč, až dokud se všechno nedozvíme. A tohle bylo to fajn, ale Ruth Ware rozhodně umí napsat jako lepší věci. A já jsem tohle hodně probírala ve vlogu, hlavně protože nechápu, proč tam ta hra na lháře vůbec byla, protože to tam vlastně nemělo vůbec žádnou roli a jmenuje se potom ta knížka, takže to bylo takový jako OK. Každopádně jako jo, bylo to fajn, pokud nemáte thrillery nějak jako extra načtený, tak by vás to možná třeba i nějakým způsobem jako ohromilo a překvapilo. Já jsem tak jako, dobrý, OK, jdeme dál. 3 hvězdičky z 5. Tak, potom jsem chtěla samozřejmě něco z jiného soudku, takže jsem si přečetla jako ve filmu od Kelly Orem. Tohle je zase YA romantiárna od autorky, která napsala Cinder a Ella, což bylo strašně fajn, strašně moc se mi ta knížka líbila, takže jsem měla veliký očekávání od tohohle z toho. A bohužel tohle bylo hrozný. Jako fakt hrozný. Mě to vůbec jako fakt hrozný. Takže opět tady máme chlapce, který je ve vztahu a který se zakouká do další dívky, ale on teda jako s tím nehodlá nic dělat, jo? On prostě je ve vztahu, je věrný a všechno. A potom, až když se rozejdou, tak se rozhodne, že bude s tou druhou dívkou.
A jenomže zase, jo, prostě ta jeho přítelkyně je popisovaná prostě jako totální, prostě namyšlená píp, která prostě se zajímá jenom o svůj vzhled a chce vlastně jenom jako strašně praktický věci v životě, zatímco on je ten snílek, který chce jako kariéru v hudbě a prostě ona mu jako vůbec nedůvěřuje a prostě jako vůbec mu nepřeje tenhle ten jeho sen. Jako sorry, já bych byla na její straně, protože prostě jako není realistický, že budete jako studovat hudbu a potom jako v tom budete mít kariéru a vážně se tím uživíte, ale OK. Jenomže ta druhá, jo, ta zase studuje film, takže ona s ním ten sen sdílí, protože prostě každý svým způsobem ten sen prostě má, je to úžasný a strašně si rozumějí. A pak jsou tam jeho dva bratři, trojčata jsou, jo, jen tak mimochodem, kteří prostě tam jsou z nějakýho důvodu. Já jsem tuhle knížku probírala v rámci vlogu, protože když jsem ji dočetla, tak jsem byla fakt jako naštvaná na to, co se tam dělo a jak se to tam dělo a proč se to tam dělo. Takže pokud vás to zajímá nějak víc, tak se podívejte když tak na vlog. Ale tohle bylo fakt jako špatný, no. Jako celý to, celý ten prostě konflikt ke konci a proč se potom ty dva rozešly a prostě to, co jako... To bylo fakt špatný. Jako fakt hodně špatný. Dvě hvězdičky z pěti. Bohužel. A není to jenom tím, že jsem od toho měla vysoký očekávání. Ta knížka je objektivně prostě špatná. Tak, potom jsme se zase vrátili k thrillerům, takže další tady mám Dokonalou oběť od Emmy Kavanaugh. Tohle z toho bylo strašně dobrý. A je to teda v podstatě klasická detektivka. Já upřímně jako nevím, proč detektivkám teďkon říká thrillery. Případně, co teda je ve skutečnosti thriller. Každopádně tohle je vlastně o policejce, která jde jednoho rána do práce a uslyší hlášení, že v parku, kolem kterého zrovna jde, někdo napadl ženu. Takže ona tam přiběhne, ten, kdo jí napadnul, už je dávno pryč, ta žena je podříznutá a pobodaná, myslím. A pomalu, ale jistě, to vypadá, že jako umře. Už je tam u ní nějaký zdravotník, který jí pomáhá, takže ona začne jako, že jo, nejdřív se snaží pomoct a potom teda by měla zajišťovat nějaký stopy a tak podobně, začít pátrat potom parchantovi, vyslechnout svědkyni, která ho teda odehnala a prostě rozjet vyšetřování. No, což se přesně jako nakonec stane, vyšetřování se rozjede, ale ukáže se, že ten člověk, který tu ženskou napad, to neudělal jen tak náhodně, že k tomu měl nějaký důvod. A tahle žena skončí nakonec v nemocnici v komatu, kde potom i teda zemře. Takže jí se zeptat nemůžou a tím pádem začnou pátrat v jejím životě, aby přišli na to, co se vlastně jako stalo, proč jí někdo vůbec chtěl napadnout a vůbec co ta žena je zač, protože ze začátku mají problém jí identifikovat, protože on ukradl její kabelku, takže nemají žádný její doklady a na fotku v místních médiích se nikdo jako neozve, že by postrádal, což je divný, že jo. Takže začnou zjišťovat, že možná to s tou ženou nebylo jen tak, že možná měla nějaké svoje jako tajemství, protože když potom konečně najdou její byt, tak tam najdou prachy a paruky a spousty různých dokladů na různý jména a tak podobně. Takže se začne ukazovat, že možná to není úplně tak, jak se to na první pohled zdálo, jako prostě nevinná paní, která jen tak procházela parkem a někdo ji napadnul a okradl. A no, postupně prostě spolu s tou policií zjišťujete, co a jak a proč, až se dozvíte, co a jak a proč. A je to super a je to boží a fakt jsem to nečekala, to vysvětlení a prostě jako velice, velice mě to bavilo, bylo to fakt jako dobře napsaný. A navíc je to jedna z těch jako, aspoň ona jako působí, že je tenká, jo, ona stejně má skoro 400 stránek jako ty tlustý, ale to aspoň vypadá, jako že to budete mít za chvíli přečtený. Každopádně tohle se mě fakt strašně moc bavilo, 5 hvězdiček z 5 a jestli u nás někdy vyjde třeba další díl nebo něco dalšího od téhle autorky, tak si to rozhodně budu chtít přečíst. Potom jsem si myslela, že si vezmu něco jako trošku jinýho, ale nakonec jsem se rozhodla pro tohle, což zase jako jo, není to typický thriller, ale jako je. Je to Phantoms Blackwoodu od Darcy Coates, takže zase docela typická duchařina.
strašidelný dům, že jo, tak jak jsme u Darcy Coates zvyklí v téhle sérii. Každopádně tohle je o ženě, která vyrůstala v rodině spiritualistů, kteří vlastně pořád pořádali nějaký seance a zapojovali ji do toho a nutili ji, aby se toho účastnila. A ona toho jako má dost, takže hned jak mohla z domova odejít, tak odsud odešla a už prostě o těchhle z těch věcech nechce ani slyšet. No, po mnoha a mnoha letech si hledá bydlení a najde dům, který je podezřele levnej, a to právě proto, že má pověst, že v něm straší. Takže ona, jakožto člověk, který na tyhle věci absolutně nevěří a odmítá tomu věřit, se rozhodne, že ho koupí, že ho zrenovuje, protože tam 20 let nikdo nebydlel a že prostě je to ideální příležitost pro ní. Samozřejmě hned první noc, kterou tam stráví, se začnou dít divné věci. Ona se ze začátku snaží to jako vysvětlovat zcela racionálně, ale postupně se ty věci dějou víc a víc a jsou divnější a divnější, až jí v podstatě nezbyde nic jiného, než uvěřit, že duchové teda vážně existují, a začít to nějakým způsobem řešit, protože to tam začíná být nebezpečný. Takže zase jo, typická Darcy Coates, nebylo to nějak extra strašidelný, tohle to v podstatě nebylo vůbec strašidelný. Jako tam v podstatě jediný, co mě nějaký způsob jako zamrazilo, tak byly ty dveře s těma škrabancema, ale to jenom proto, že já jako nesnáším jakýkoliv zmínky právě o jako vytrhaných nechtech nebo tak, takže škrábance, které jsou prostě do krve, tím pádem prostě ten člověk při tom škrábání krvácel, tím pádem prostě jako si musel poranit ty nechty, mě jako vadí. Stejně jako věci kolem zubů, jo, nechty a zuby, prostě ne. A každopádně to nebylo, protože by to bylo strašidelný, ale prostě protože můj speciální jako instinkt, že tyhle věci prostě ne. Jinak tohle to jako bylo fajn, četlo se to dobře a jako bylo to místy i docela napínavý, ale je to typická Darcy, takže jako nic extra objevného tam jako nečekejte. To rozuzlení zase bylo takový, OK, a nevím, no, 3 hvězdičky z 5. Se budu muset rozhodnout, jestli si Darcy budu chtít nechat komplet, protože to vypadá hezky na poličce, anebo jestli se jí budu chtít zbavit, protože ty knížky jsou většinou spíš slabší. Ach jo, jsou složitý rozhodnutí. Tak, zase se napijeme. A můžeme pokračovat. Další jsem si poslechla audioknížku The Family Plot od Megan Collins. Tohle to mělo na Goodreads docela jako špatný hodnocení, jakože 3,4 asi. A já jsem si řekla, tak jako mám to v rámci předplatného skriptu, že jo, zadarmo v podstatě, takže proč ne, zkusíme to, vypadá to docela sympaticky. A mně se to strašně líbilo. Tohle to je o velice zvláštní rodině, která žije na takovým malým ostrůvku, kde je jenom málo obyvatel trvalých. A tihle zrovna tahle rodina je nechvalně proslulá, a to proto, že vlastně oni se straní všech lidí a zároveň jsou známí tím, že se až jako chorobně zajímají o true crime věci, o prostě vraždy, nevyřešený případy a tak podobně. A oni vlastně na tom ty děti vyrůstali, protože jejich rodiče tím byli posedlí, takže nutili tyhle ty děti, aby se všema těma případama prostě seznámili, aby o nich uměli mluvit, aby dělali prostě reporty a referáty a dioramata prostě různých těch jako vražedných scén a vlastně pravidelně vzdával jako poctu těm mrtvým, těm zabitým, takže prostě vždycky v den jejich smrti dělali celou ceremonii, kde prostě přednášeli verše a Bůh ví co. Prostě jako fakt divná rodina. A všechny ty děti, když mohly, tak odsud odešly. A to včetně teda jednoho toho bratra, který odešel a už se nikdy s nikým z té rodiny nespojil, a to ani se svojí sestrou dvojčetem, se kterou vlastně byli do té doby naprosto nerozluční. A samozřejmě té sestře tenhle ten bratr velice chybí, chtěla by jako se s ním znova vidět, ale on prostě se nenechá jakýmkoliv způsobem kontaktovat. No, a potom zemře otec téhle rodiny, takže se všichni sjedou zpátky v tom domě na pohřeb, ačkoliv teda všechny ty děti tam vlastně odmítají jinak jezdit, protože prostě nechtějí s těma rodičami mít nic společného.
Takže se tihle tři sourozenci zbývající sjedou v tom domě a při kopání hrobu pro toho otce se zjistí, že v tom hrobě je další mrtvola a ukáže se, že to bylo to dvojče, ten bratr. Takže ta zbývající sestra začne pátrat a začne zjišťovat, co vlastně zase tahle rodina ukrývá za tajemstvím a co se teda stalo, kdo toho bratra zabil. Tohle to upřímně mi to fakt strašně bavilo, bylo to super a já nechápu, co se na to může lidem nelíbit. Já bych si možná mohla přečíst nějaký ty jako špatný hodnocení, ty ošklivý recenze, protože prostě já nechápu, co na to může lidem vadit. Mně to fakt jako přišlo super. Tohle to zase, jo, prostě bylo to napínavý. Ty odhalení, které se tam staly, byly rozhodně jako překvapivý. Zároveň tam byly popisovaný prostě ty vztahy v té rodině mezi ní, těma dalšíma dvěma sourozencema, plus tou matkou, která teda se snaží vyrovnat s celou tou situací tím, že čím dál víc jako peče, ažkoliv neumí péct, takže prostě všechny ty její výtvory jsou nepoživatelné, ale to nevadí. Prostě je to, já nevím, strašně dobře jako popsaný v podstatě domestik, ale zároveň se tam řeší vražda, takže to není úplně jako typický domestik. Mě to prostě bavilo. 4 hvězdičky z 5. Tak. Potom zase něco trošku jiného. Přečetla jsem si Cestu na sever od Virginie Grimaldiové. Tohle je o ženě, která vlastně je svobodná matka. Otec se vůbec nepodílí na životě svých dcer. A ona, aby udržela sebe a dcery nad vodou, tak vlastně pracuje od nevidím do nevidím každý den. Dcery prakticky nikdy nevidí, takže ty jí to zazdívají, že vlastně jako se o ně nezajímá, že je špatná matka, ale přitom ona se jenom snaží nějakým způsobem splatit dluhy. Až do chvíle, kdy přijde o práci, protože prostě její šéf je kretén. Takže on jí vyplatí, aby se jí zbavil, aby mohl zaměstnat svoji milenku. A ona se rozhoduje, co s těma penězma má dělat. Jestli má zaplatit všechny svoje dluhy a začít s čistým štítem znova od začátku, hledat si novou práci a pokračovat v tom životě takovej, jaký ho zná. A nebo jestli ty peníze vezme a utratí je za cestu karavanem na sever. Oni vlastně bydlí ve Francii. Takže chtějí jet do Norska, aby se podívali na polární záři. Protože to je prostě její velký sen. A samozřejmě se rozhodne pro tu strašně hloupou možnost, že prostě všechny ty prachy utratí místo, aby splatila své dluhy a byla jako v klidu. A to proto, že jí prostě přijde, že se od těch svých dcer vzdaluje, že s nima už nemá takový vztah a chce ten vztah nějakým způsobem obnovit. Takže spolu stráví několik týdnů na cestě postupně prostě všema severskýma zeměma, až dokud nedojedou až nahoru, neuvidí teda tu zář a nepojedou zase pomalu, ale jistě zpátky. A mezi tím teda vlastně vidíme ten jejich vztah nějakým způsobem se vyvíjet, dozvídáme se o nějakých věcích i z minulosti a prostě postupně sledujeme, jak se z nich zase stává rodina. Což je fajn, ale upřímně já jsem tý ženský nadávala už na začátku, když se rozhodla, že prostě ty prachy utratí, takže mě potom ten zbytek toho příběhu úplně jako neokouzlil, protože já bych rozhodně byla ta zodpovědná, která prostě pokud má nasekaný dluhy a dostane najednou peníze, kterýma ty dluhy může umořit, tak prostě umoří ty dluhy, že jo. Prostě jako to snad by udělal každý rozumný člověk, ne? No. 3 hvězdičky z 5, četlo se to OK, příště jako za měsíc už si na tu knížku ani nevzpomenu. Ta byla mimochodem taky z levných knih. Tak, další jsem si zkusila přečíst, ať řekneš cokoliv, od Gillian McAllister v rámci teda zase Binga. A tohle bylo hrozný, já jsem to nedočetla, protože se to číst absolutně nedalo. A ona ta knížka má jako horší hodnocení, já jsem si ji koupila zase v nějakým výprodeji. A už chápu, proč v tom výprodeji zrovna tahle se skončila, protože fakt jako je špatná. A tohle je o ženě, která jde se svojí kamarádkou na diskotéku a
nějakým způsobem se tam užívají, nějaký chlap je tam obtěžuje a když se potom rozejdou před tou diskotékou každá na jinou stranu, aby se dostali domů, tak tahle naše hlavní hrdinka má pocit, že ji někdo sleduje. A projde pár jako vedlejšíma uličkama, aby si ověřila, že ty kroky jdou pořád za ní. A když už potom vyleze na nějaký jako schody a má pocit, že je ten člověk přímo za ní, tak se otočí, strčí do něj a z těch schodů ho schodí. Až na to, že to nebyl ten člověk, co jí obtěžoval na té diskotéce, je to nějaký náhodný týpek, který si byl chudák prostě zaběhat v noci. Takže docela průšvih, že jo? No a ona vlastně řeší, jestli má zavolat policii, anebo protože to nikdo neviděl, nikdo není kolem, tak jestli má prostě jít domů a dělat, jako by se nic nestalo. A tam se ten příběh rozdvojuje, kdy vlastně sledujeme tu část, kdy ona zavolala policii a čelí těm následkům, a zároveň tu část, kdy ji nezavolala a vnitřně to užírá, protože prostě se samozřejmě cítí vina. Což by byl fajn koncept, ale ten způsob, jakým je to psaný, byl prostě příšernej. To, že se člověk potí, nevyřeší popis úplně jakýhokoliv pocitu a prostě hnutí mysli, jaký má. Prostě sorry, ale lidi mají trošku i jiný reakce, než jenom, že se potí. Tady se pořád prostě potila. Pořád. Stojí nad schodama a potí se. Stojí na diskotéce a potí se. Je z toho nervózní a potí se. Stojí u manžela a potí se. Prostě hrozný. Tohle to fakt jako nebylo napsaný dobře, no. Takže to mě bohužel trošku jako zklamalo. No, tak předpokládám, že to nestálo moc peněz. Tak, další byla audioknížka Beneath the Devil's Bridge od Laurette Ann White. Tohle to byl další thriller, tenhle ten byl dokonce podcastový thriller. Takže naše hlavní hrdinka je vlastně podcasterka. Prostě má svůj podcast, True Crime podcast samozřejmě. A vybere si jeden vyřešený případ, který chce na tom podcastu nějakým způsobem probírat, protože se jí povedlo získat interview s tím vrahem, který je usvědčený a sedí ve vězení. No, jenomže při tom interview ten vrah řekne, že to neudělal, takže se rozjíždí skutečný vyšetřování, který zároveň dělá ona, a tím, že vlastně vydává postupně ty epizody, tak to odhaluje dalším lidem. A zároveň sledujeme policistku, která před 25 lety ten případ jako řešila a vyřešila. Doteďka si myslela, že ho vyřešila a teď zjistí, že vrah je možná pořád ještě na svobodě. A jinak ta vražda byla velice jako brutální, spojená vlastně se znásilněním, bytím, utopením a to prosím jedný místní dívky, která byla taková jako zvláštní, lidi neměli moc rádi a potom jí prostě našli mrtvou po takovýmhle hrozným, jako tímhle hrozným prostě způsobem. Takže se to řešilo, potom našli vraha, ten vrah se přiznal a teď říká, že to neudělal. A musí se přijít na to, kdo to teda sakra udělal, že jo? Co se stalo tu noc před 25 lety. A tohle se bylo fajn. Ačkoliv, jak jsem říkala v tom ve vlogu dubbinga, tak ten podcast byl dělaný ne tak, jako byste skutečně poslouchali podcast, ale jako byste poslouchali tu verzi podcastu před střihem a před prostě režií a tímhle s tím vším. Jako byste vlastně sledovali a jako jí číst ten scénář před tím, než to dá střihači, aby ten to zpracoval a vydal. Jo? Ale jako jinak bylo to fajn. Já upřímně jsem se v tom maličko ztrácela, protože jsem neposlouchala tak pozorně, jak jsem měla, ale jinak uznávám, že ta knížka byla velice dobře napsaná, ten příběh byl zajímavý, ten zvrat byl zajímavý a kdybych to poslouchala pořádně, tak bych si to rozhodně užila mnohem víc. Každopádně 4 hvězdičky z 5. Já upřímně nevím, protože to světlo je teď v takovém jako úhlu, že mi to hází prasátka na ten objektiv, tak nevím, jestli vám to nebude dělat problém v tom, jak ta kamera jako natáčí, ale ve viewfinderu jako vidím všechno normálně, tak doufejme, že ne. A už se stejně blížíme ke konci. Tak, další, co jsem si přečetla, bylo Manželé z cedrové uličky od Annie Lou Wetherly, další thriller, detektivka, jak tomu chcete říkat. Tohle je o ženě, která je na tom se svým manželem špatně, ten manžel jí dlouhodobě podváděl a potom jí kvůli té svojí milence vlastně opustil a teďkon po pár měsících se vrací domů s tím, že si chce s manželkou promluvit. Ona samozřejmě předpokládá, že se bude chtít rozvést a rozhodne se jako poslední
pokus ho nějakým způsobem jako nalákat zase zpátky k sobě, že teda se jako načančá a udělá speciální večeři se samýma jako lahůdkama tak podobně. No, jenomže on nepřijde, ona se opije, protože má problémy s prášky a s alkoholem a těma věcma, kvůli určitým věcem z minulosti, který se postupně rozvíte. A když se potom probudí uprostřed noci v posteli, absolutně si nepamatuje, jak se tam dostala a absolutně netuší, proč je sakra celá od krve. Až do doby, než najde mrtvolu svého manžela v jejich vlastně koupelně pro hosty, kde je zase, jo, podříznutý a pobodaný. To je nějaký asi jako oblíbený způsob zabíjení teďkon. A každopádně ona si absolutně nepamatuje, co se stalo. Elvíšku. No tak. Tripod je zajímavý. A ona si absolutně nepamatuje, co se stalo. Netuší, jestli toho manžela zabila nebo ne. Myslí si, že ne, že toho jako není schopná, ale zároveň ona prostě neví. Takže se zase rozjíždí vyšetřování, my sledujeme příběh toho policajta, co to vyšetřuje, a zároveň jí, jak to prožívá, jak vlastně skončila na nějakou dobu ve vězení, potom jí teda pustí, ale zároveň jí pořád jako vyšetřují, pořád je podezřelá. A prostě zjišťujeme, co a jak se stalo v jejich životě a informace o tom vlastně manželovi, protože se ukáže, že on měl těch tajemství trošku jako víc. A no, tak podobně. A tohle se bylo fajn, četlo se to velice dobře, rozhodně si od té autorky budu chtít přečíst její druhou knížku, která je technicky vzato první ze série, tohle je druhý díl, ale já si myslím, že to bude zase navazovat jenom tím, že ten policajt, který to řeší, je ten samej, a možná jako některé části toho, co on tady vlastně říkal ze svého jako soukromého života, se třeba v té první knížce jakoby stalo, ale nemyslím si, že by mi to nějak vyloženě vyspoilerovalo celou detektivku, jenom protože vím, že ten policajt má problémy s tímhle druhým policajtem, jo, prostě nemyslím si, že by to byl takový problém, že to budu číst ve špatným pořadí. Takže tohle to rozhodně doporučuji, 4 hvězdičky z 5, velice, velice mě to bavilo. Poslední audioknížka, kterou jsem doposlouchala dneska, se jmenovala Slippery Creatures od K.J. Charlese. Tohle je, prosím pěkně, o muži, který po svým strýci zdědí antikvariát a hned za začátku, kdy tam jako začne teda nějakým způsobem úřadovat, tak tam přijde divný člověk, který řekne, že chce informace a že heslo je Daffodil. Tenhle ten týpek, hlavní hrdina, a řekne, OK, takže nějakou knížku asi o zahradnictví, že jo? Protože Daffodil je taková ta žlutá, cibulová, co roste na jaře, kvete teda. Kruci, jak se to jmenuje česky? No což to je jedno. Je to taková ta, co má tu a pak má a má ty listy to já si třeba vzpomenu. To je jedno, prostě si řekne, OK, tak asi nějakou knihu o zahradnictví. A týpek na něj kouká jako na blázna, že jo? Dobrý, tenhle ten pán odejde, potom přijde další pán a řekne, že chce informace a nehrajte si se mnou, protože já jsem z ministerstva války. Jsme těsně po válce, jen tak mimochodem. A zase, jako jo, on absolutně netuší, o jaký informace jde, co sakra po něm ty lidi chtějí. Takže začne pátrat a zjistí, že možná ten jeho strýc byl do něčeho jako namočený a že možná někde v celém tom knihkupectví se skrývají nějaký tajný informace, který tyhle všichni lidi strašně chtějí a kvůli kterým po něm začnou jako jít. Takže on je najednou v nebezpečí, netuší proč, musí to celý rozřešit a musí zjistit, o co se sakra jedná, protože jinak se mu může taky něco stát, že jo. A zároveň, protože neví, co to je za informace, tak neví, jestli vůbec chce, aby se když tak jako dostali do rukou těch nebo těch lidí, takže je chce prostě najít první a rozhodnout se a případně je třeba úplně zlikvidovat, aby se nedostali do rukou toho nesprávného, že jo. Tohle to bylo fajn. Je to LGBT a on se tam potom seznámí s velice mladým, krásným mužem a potom mají spoustu sexu mezi vším tím hledáním a vyšetřováním. A jako jo, bylo to fajn, bylo to, jako dobře se to poslouchalo, hlavně to bylo velice krátký, tahle ta knížka nemá ani 300 stránek, takže ta audio měla nějakých jako 6 hodin. A nebo to mělo 6 hodin až po tom, co já jsem to dala na 1,5, teď nevím. No prostě jsem to poslechla jako poměrně rychle
A bylo to fajn, ale upřímně nevím, protože to je taky první díl ze série o tom pánovi, co zdědil to knihkupectví, tak upřímně jako nevím, jestli budu v té sérii pokračovat, protože zase tak moc mě to nebavilo. Ten sex jsem tak jako trošku přeskakovala, protože mi přišlo, že tam nemá vlastně co dělat, že to prostě není tenhle typ knížky, takže to bylo takový jako, ok, dobře, jedeme. Jo, dobrý, už se zase něco děje. No, prostě, jako to. Ale jinak, fajn, 4 hvězdičky z 5. A poslední, co jsem jsou Nechtěné od Emily Gunnis. Tohle je o ženě, která žije se svojí babičkou, stará se o svoji dceru společně s manželem, přítelem, se kterým ale už zase jako nejsou spolu, takže se pořád hádají kvůli péči o tu dceru. A ona je novinářka, takže ještě navíc má problémy, že vlastně většině něco nestíhá, většině je v práci a prostě má strašný problém jako udržet svůj soukromý život a svůj pracovní život tak nějak jako v rovnováze. No a potom její babička najde v dědečkových věcech dopis od jisté Ivy, kde píše svému zjevně milenci, že je těhotná a že její rodiče posílají do domova svaté Markéty, aby se tam o ní jeptišky postarali, než porodí, protože prostě je to hanba, že jo? Protože zase jsme v nějakých jako 50. letech. A ona tam samozřejmě nechce odjet, protože ten domov je dělaný tak, že vlastně ty ženy tam přijedou, nebo dívky spíš, tam přijedou, porodí, ty děti se dají k adopci a pokud nemají na zaplacení za tyhle ty služby, tak tam potom další roky zůstanou, aby si odpracovali to, že tam mohli být. A ten domov má prostě strašnou pověst. Takže sám naše hlavní hrdinka, jakožto novinářka, se samozřejmě začne pídit po tom příběhu toho domu, co se tam dělo a tak podobně. A začne zjišťovat, že se tam děly fakt jako hrozný věci, že ty jeptičky rozhodně nebyly dobrý lidi a že ty ženy a dívky, které tam jeli, tak vlastně v podstatě mučily svým způsobem. A plus je využívali jako velice levnou pracovní sílu, ačkoliv prostě ty ženy byly potom v pokročilém stádiu těhotenství a rozhodně by neměly dělat těžkou fyzickou práci, tak prostě ji dělali, že jo. Zároveň je skoro nekrmili, takže prostě naprosto příšerný podmínky. A navíc při těch porodech mnoho těch dívek zemřelo, případně ty děti zemřely, protože ty sestry, pokud to nebylo absolutně nezbytný, tak jim nenechali ani poskytnout lékařskou péči. Prostě když začala dívka rodit, tak ji zavřeli do místnosti, do ošetřovatelny, kde si prostě odrodila sama. Děj se vůle boží, že jo? A to, že u toho trpí, je jenom další cena za ten hřích, který jako spáchala. A, takže skvělý příběh. No a my vlastně sledujeme právě tuhlenstu Ivy a to, jak tam prožívá svůj čas v tom domě svatý Markéty a zároveň sám, která teda potom pátrá a zároveň se jí rozsypává její soukromý život, protože zase absolutně nic nestíhá. Já už jsem o tom taky mluvila ve vlogu k Bingu, nicméně mě tohle z toho jako úplně nebavilo, ten samotný příběh byl takovej, byl hodně zaměřený na tu Sam a na její jako soukromý problémy, což mi přišlo zbytečný, mě by upřímně víc zajímalo to, co se dělo v tom domově a celý to rozřešení a zase prostě to, jak je to potom vysvětlený a co se tam dělo a co se děje dneska a tak podobně. Bylo takový jako, že jako OK, těžko se tomu věří, ale OK, tak jo, tak můžeme už číst něco jiného. Takže 3 hvězdičky z 5 a zase je to jedna z těch, který vám úplně jako nedoporučím. Nicméně, myslím si, že mluvím jako už zase hodně dlouho. Nevím upřímně, kdy jsem začínala natáčet. Každopádně teď je 6:30, takže bych možná mohla přestat, abych to zeditovala, abych vám to mohla vydat. Takže to už je teda všechno pro tohle video. Já se vás zeptám, schválně, jestli jste četli něco od Ellen Hildebrandové, tý, co napsala 28 Summers. Jsou všechny její příběhy takhle pochybný, jakoby tím námětem, nebo je to jenom tenhle ten a prostě jsem narazila fakt jako na ten hloupej? Jestli jste četli Klub knihomolských srdcí, taky se vám to tak strašně moc nelíbilo. Protože já si myslím, že to se nemohlo líbit jako nikomu.
jako, že jsou dobrý YA, který si může přečíst i dospělý člověk, a potom jsou takovýhle YA, kde mi to prostě přijde úplně pitomý. A to by, myslím, stačilo, co se otázek týče. A jinak mi samozřejmě napište dolů do komentářů, co budete chtít, pokud tam bude něco, na co můžu odpovědět, tak vám odpovím, jinak si to prostě přečtu a udělá mi to radost, takže jenom hezky pište, a to je teda všechno, mějte se krásně. Ahoj.